Dámy a pánové, co bych měl asi tak říct, chtěl bych poděkovat panu Bohdálkovi za vstřícná slova k mé práci. Jinak bych chtěl říct, že na této výstavě představují sklo vlastně dvou technologií, a to foukaného skla a skla litého. Pak tady mám určité kresby, lité sklo, stříbrné sklo, ještě stříbřené sklo. Tematicky jsou věci zaměřené na přírodu a na figuraci, a to by asi tak bylo všechno. Jinak bych chtěl poděkovat paní ředitelce Zuzaně Břízové za to, že byla tak vstřícná a pomohla by s výstavou jejich spolupracovníkům, paní Kovalové, která vytvořila plakát, skládačku a pozvánku. Jinak vám děkuji, že jste přišli na výstavu, a přeji vám hezký zážitek.